Čau bando, tak dneska jsem zahájil pětidenní výpravu a asi po třech hodinách se mě povedl krásný rablík. Jeden je sice malinký, udělal radost. Tak plav. Koukejte, tam parádní jítru. Krásných 17 kg šupin. Chili banánem a wormsem. Tohle je výsledek. Takhle. Tak, zhruba po hodině, co přišel ten šupík, přišel další. První noc výpravy, přišla dneska třetí ryba. Dobrý den, výpravy ráno, konečně kaprový počasí, fouká, prší. Dneska první vlaštovka, tak se na ně pojďte podívat. Tak budem pustit. Tak to. Tak, teď vám představím sestavu, kterou používám nejčastěji. Je to nedaleký odhoz. Krátký stužený návazec do 15 cm. Závěs kaskovým klipem, vlastovi mě praskaly, ať byla značka jakákoliv. Stovkový olovo, metr olověnky, ujímaný šokový vlasec a odhozový vlasec Celt 2X 028. S tím mi to lítá úplně parádně. Pro ty mám Suniky S4 325 a navijáky 8K. Tak si půjdem hodit. Ráno jsem ve 4 nahodil. 8 mě zbudil tenhle ten lisák. Po zdolání jsem rychle nahodil prut zpátky, jelikož montáž nebyla zamotaná a všechno bylo OK. Šli jsme fotit, rozjel se druhý prut. Když jsme fotili dvě ryby, tak se rozjel ten první prut opět a káčko s mangem. A přišel tenhle slon. Tak jenom pustit kresovce.
slovka s krakenem. Tak, máme tu poslední večer pětidenní výpravy. Při příjezdu jsem si zmapoval dno, našel jsem si tři různý místa v různých hloubkách, který jsem si začal krmit. První flek chili banánem, druhý flek wormsem, třetí flek krakenem. Krakena jsem si nechával na závěr výpravy a vyplatilo se mi to. Hnedka první večer přišel lisec, krásný. Dneska mě přišli dva šupíci, kteří jsou parádní. Jeden nízký, dlouhej, druhý byl líp stavěný. Tak se pojďte kouknout na montáž. 24 kraken, white gate s krátkým rovnátkem, broček, antitangle. Je to moje klasická montáž, která mi funguje. Na daleký házení nemotá se mi to. Takhle mám chili banán, toho jsem tady chytal na panáčka s půlkou manga. Tak teď vám ukážu krakena. Leze z toho mléčný protein. Uprostřed je kulička klasicky tmavá. Můžete vidět strukturu. Tak snad dneska ještě se přijde podívat nějaký kapr do podložky. Lepší lisec dnešní večer